V této části se podíváme na práci s barvami v prostředí GIMP. Navážeme na teorie, kde jsme se bavili o barevné hloubce, o barvách obecně, co to vlastně je, co to znamená, k čemu slouží, jaký máme k ní vztah, jaký má ona vztah k nám. A povídali jsme se o míchání barev, o barevných modelech. Nyní se na to podíváme trochu podrobněji, respektive prakticky. Tak, nejprve se podíváme tedy na nástroj barva popředí, barva pozadí. Kdy pracujeme s kyblíkem například, tak ten pracuje vždycky s barvou popředí. Já při kliku si můžu vybrat. Zde máme zobrazení té barvy, kterou si můžeme tady namíchat metodou HSV. Kdy máme tedy nějaký odstín tý barev, máme tedy nějaký jas od zhora dolů a máme nějakou čistotu té barvy po nejčistší, takže zleva doprava. Máme zde nějaké přednastavené barvy. Každá barva, kterou si namícháme, tak se nám ukáže její notace v hexadecimální soustavě, kterou pak můžeme použít například při tvorbu webových stránek. Můžeme si barvu kromě takhle ručního míchání kurzorem namíchat i přímo ručně v bitech, takže dáme třeba například 255. Když mám červenou, tak víme, že tady bude červená. Jakmile k tomu namíchám 125, tak už se stává taková oranžová. Jakmile to, že když červené přidám zelenou a když ní přidám modrou, tak se nám stává taková světle růžová. Další možnosti máme zde podobě cmyk. Cmyk, opakuji, se tedy využívá při tisku, takže když budete tisknout obrázek, tak se vám převede do cmyku. GIMP jako takový má jednu nevýhodu a to tu, že neumí pracovat přímo s prostředí s barevným modelem cmyk. Nicméně umí do něj převést, můžete se do něj podívat, ale neumí s ním přímo pracovat. Na to se potom podíváme podrobněji v lekci. Máme další možnosti těch barev, už je pak na vás, co se vám líbí. Máme palety barev. K paletám jako takovým máme zde palety, které si můžeme připnout. Dáme přidat kartu palety. Já už ji mám přidanou. Když máme palety, tak potřebujeme ještě palet editor. Dalším způsobem, jak se třeba k tomu palet editoru můžeme dostat, tak je vlastně můžeme vidět palet editor. Toto jsou palety, co máme nyní zobrazený a palet editor je tedy přímo ten editor těch daných barev. Já si třeba vyberu modrý, kliknu si a jakmile jsem klikl, tak se mi barva popředí automaticky změnila. Nadále tady máme možnost prohodit barvu popředí pozadí. Můžeme anulovat resetováním na černou a bílou. Co se týče palet, tak to je jedna z možností. Využít hotové palety, můžete si je můžete si je naimportovat, stáhnout si mraky dalších palet, můžete si vytvořit vlastní palety. Je zde možnost, že si vytvoříte síť, kterou vy si síť palet, ať už je na vás, jestli jich bude tedy až 255, 256 respektive, nebo jich bude míň a do každý si dáte určitý odstín, to už je pak na vás. Dalším způsobem, jak si udělat paletu, nebo jak z ní pracovat, je, že si můžete ji stáhnout nějakou paletu, její obrázek. Tady nějaký vzorník, například ve vzorníku. Jo. A když si klikneme na barvu, tak máme tady takové kapátko a tím můžeme využít tu barvu, si vzít
Že já kliknu trošku vedle, ta barva bude vždycky stejná. A samozřejmě ty vzorníky je lepší využívat přímo tady z těch palet. My máme jistotu, že na tom obrázku, protože v tomto vzorníku máme jistotu, že se opravdu jedná o tu barvu, jakou chceme. Tak to byla možnost pomocí vzorníku a pomocí konkrétních palet. My si palety můžeme vyrábět vlastní. My jsme si dali, můžeme si importovat paletu, duplikovat, upravit si ji. Si můžete dobrovolně udělat. Máme zavřít kartu. A dáme. Jo, když kliknete pravým, tak se do toho editoru dostanete rovnou, koukám. Zavřít kartu. A nyní se tedy podíváme na další možnosti s barvami. To je, když klikneme na barvy, tak máme zde několik funkcí týkající se barev a odbarvení jako takového. Tak máme třeba příklad vyvážení barev, kde tedy si můžeme vybrat, jestli chceme tmavé tóny, střední nebo dosti ty světlé. Můžeme upravovat jejich barev, můžeme přidávat červenou, po případě můžeme ubírat. No a samozřejmě na něj níž bude jaká barva, taková, ale nafialovělá až maximum, respektive azurová až do červené. Zde tedy pak přidáváme, můžeme i míchat. Můžeme si vždy to přednastavení takové například uložit. Tady přes plusko. Když se podíváme rozdělit náhled, tak vidíme původní a tu upravenou. Zde máme nějaké pokročilé možnosti. S tím si můžete pohrát. Podívat se sami. No, tak tady přidávám. Samozřejmě já nemusím to aplikovat na celý obrázek, ale můžu to aplikovat i pouze na výběr. Je v případě, já si tady od oka vyberu kus klu lasem a já, když dám barvy, vyvážení, tak já pak můžu přidat červenou barvu, přidat purpurovou, tím dostanu takovou žlutou. Máme tady další možnost a to je teplota barev. Už jsme se také bavili, takže opět tedy teplota je studená, tímhle zase přidáváme. Opět můžeme aplikovat i jenom na nějakou část. Zde máme odstín barva boli HCl. Je tady Hue opět odstín, kde si to můžeme zde namíchat. Odstín a sytost. Tady můžeme přidat konkrétní. Třeba kliknu na červenou. Můžu tady ji změnit. A to znamená, že červenou barvu v obraze jsme de facto nahradili oranžovou barvou. Jo, já potom můžu ji nahradit takovou fialovou. Opět máme. A vy můžete nahradit konkrétní barvu. Opět si tady můžeme nastavit sytost té barvy, takže jak moc je čistá, jak moc je sytá a světlost. Kolik světla v ní je. Další možnosti. Je tedy sytost barvy, kde tedy sytosti uvádíme i takzvanou živost té barvy,
že tam přijde více živá. Nicméně zase, když ji uberu, tak je to, že máš odbarvit. Samozřejmě opět lze ho aplikovat na výběr. Další možností máme odbarvit, kde můžeme buď to odbarvit úplně, po případě můžeme i barvu nahradit, nebo můžeme odbarvit určitý stín. Například, no, tady kliknu já tuhle červenou, kliknu tady na bílou část kůry. Jo, tady hodně podobná. To je jedna z možností, jak udělat. Jak třeba přebarvit část. A poslední části se podíváme na hloubku, kde tedy můžeme si nastavit. Chceme 32 bita, samozřejmě si musíme uvědomit to, že to bude mít velký, velký, velký důraz, nebo respektive bude to mít dopad na paměť. Jo, neříká nám to, že zobrazíme, že to má tolik určitých barev, ale že to může mít až tolik určitých barev. No, vždy je to ta maximální hranice. Zde může pracovat i s barevným profilem. Takže já, když si třeba přidám barevný profil, teď se dostáváme k tomu, že GIMP využívá svůj GIMP SRB. My si můžeme naimportovat i vlastní barevný profil. Si například stáhnul od Adobe barevný profil. Třeba nejčastěji používá Adobe 1998. Máme přiřadit. Rozdíl jako takový na první pohled nemusí být zřejmý. Proč to vůbec takhle je? Samozřejmě RGB model jako takový se může lišit částečně u různých výrobců, například výrobců fotografií, nebo u těch, co pak pracují s videami, tak je potřeba převádět ty určité barevné modely mezi sebou a ujednotit je. Například, když máme zdroje obrázku, máme 5 různých typů obrázků, každý má jiný vlastně barevný model, respektive mají stejný barevný model, ale jiný barevný profil, tak, jiný barevný profil. Například, jo, budu mít slona vyfocenýho foťákem Canon, budu ho mít jiným foťákem, Panasonicem a tak dále. Tím, aby jsme mohli pracovat a ujednotit si, tak je dobré vždy používat pouze jeden druh. My si pak ještě ukážeme to potom při převedení do profilu CMYK. A to je asi vše pro teď.